Zdarec motorkáři, tady Karel Abraham, instruktor silniční motoškoly na okruhu v Brně. Přijďte si za náma pořádně potrénovat na okruh Automotodromu Brno. V rámci motoškoly vás čekají 2 hodiny přímo na závodní dráze. Během té doby se každý svezete za jedním z instruktorů, ať můžete odkoukat co nejvíc. Budu se na vás těšit.